Takže první závodník dnešního odpoledního kraskového cvičení na trati. Je to borec z Velesence. A dobíhá k první přednášce. A proběhla dobře. Domino krásný, jak včelka Maja. Další bude za trati. Zase bude. Jste to možná mohli zkrátit pro ty děcka. A máme dalšího vorce. Tady je překážka trošku těžší. Výborně! Předáváme Karlovi. Výborně, jedna, druhá, třetí a poslední přelávka. Výborně. A teď zavedem, děláme čas. Kresový rejt.